často vnímáme tu ženu, na kterou se koukáme, jako hezčí. My vlastně máme tendenci sami sebe vidět daleko hůř, než ve skutečnosti vypadáme, což byl nedávno nějaký, dokonce i krátký dokument o tom, jak my sami sebe, když se popisujeme, tak vypadáme daleko hůř a když nás popisuje druhá osoba, tak najednou jsme krásní. Takže my samozřejmě vidíme ty ostatní ženy jako hezčí daleko a vždycky na nich vidíme to, co si myslíme, že by nám mělo slušet. A samozřejmě to vůbec není pravda. Nám vždycky sluší to, co je vlastně vyjádření toho našeho stylu. Často, nebo největší problém s tím mají právě ležerní ženy, které nepotřebují nosit šperky, nepotřebují mít nějaké jako výrazné účesy a milují takovou tu barvu šedou a takovou tu tmavě modrou. A sami si velmi často připadají, jako teď použiju takový výraz, který oni mají uvnitř sebe a připadají si jako šedé myšky. A vlastně i okolí jim často dává najevo, že jsou málo ženské, že by se teda měly ozdobit. No a takže oni vlastně tápou. A já, i když nejsem ležérní, tak třeba já miluju prstýnky, ale nemám ráda vůbec žádné jiné doplňky. A já třeba na sobě to samozřejmě pozoruju už léta, když si vezmu náušnice, tak vypadám jako úplně někdo jiný. A já si to vždycky tak jednou za půl roku vyzkouším, řeknu si tak, zkusíme si náušnice, podívám se do sebe na zrcadla a řeknu wow, to je šok, nesluší mi. A prostě tak je nenosím, dělám to jenom proto, že si to chci ověřit, jakože zase samozřejmě ten obličej s těma náušnicama není kompatibilní, já to vidím. A stejně tak to mají ženy, které jsou třeba ležérní, nepotřebují nosit náušnice, nebo když tak mají malinké nějaké perličky nebo zirkonky, ale nepotřebují mít ani doplňky, ani šperky, protože vlastně ta jejich osobnost je ukrytá vevnitř. A vlastně celý ten jejich hluboký duchovní život nebo duševní život se odhrává uvnitř, takže oni navenek nepotřebují to zdobení jako některé jiné ženy. A nejkrásnější historku mám z jedné osobní konzultace, kdy jsem dělala ležérní ženu, nebo přišli jsme na to, že je ležérní, takže ona potom tak jako byla spokojená, že teda to tak má, že opravdu nepotřebuje nosit ty šperky a říká, víte, a mně se často stává, když s manželem někam jdeme, tak si teda vezmu nějaké korále. A manžel, když mě vidí před tím zrcadlem, jak tam tak jako trošku nešťastně stojím, tak říká, prosím tě, tak si je neber. Víš, že ti to líp sluší bez nich. A to je nejkrásnější, prostě když máme manžela, který nás takhle umí vnímat. Takže se vlastně často stává, že ta žena kouká na ty ostatní a říká si, já bych to tak chtěla nosit, ale když si to samozřejmě na sebe oblače, tak se v tom necítí. Takže vnímejme to, ty druhé ženy, jako obrázek, na který se rádi koukáme. Nemusíme být vlastně a nejsme všechny stejné. Takže je hezké, že ty elegantní nebo okázalé ženy, nebo ty avantgardní ženy v tom ženském jínovém stylu milují ty doplňky. Tak je nechme, ať si ten svůj styl užijí a my zůstaňme v tom, co nám doopravdy sluší a v čem se cítíme dobře.